ale ty si Karel, já jsem Darinka, tak ne, musíš níž. Počkej tak. A zpívám. Píkání je, to bude vole. Já jsem Karel, vole. Píchání je to, čeho najradšej. A píchání já volného najradšej. A píchám rád a je to na mě doufám znát. Nepěchám rád, štěstí. On pěchá rád, Já bych měl zpívat tu Darinku, ty vole. Ty jsi jako Darinka, vole, neprošel, ty vole. Pojď sem. Zpívej Karla, pojď sem. Já nemůžu být Karel, vole. Ty vole. Nemůžeš být Darinka, vole. A pěchaně jenom. Ne, pěchaně, ale pěchaně, vole. Počkej, tak já budu Karel. Ty jsi Karel už další dobu. Karle, vracej ti podčálky. Dávej 25. Dobře. Píchám rád a je to na mě doufám znát. Ty odluješ, ne, vole? Karel nikdy neodluje, vole. Však on není vykastrovaný, vole. Píchám rád. Nebudu zpívat. Píchám rád, vole. Jsem ženská, ne? Počkej, je ti 70, vole. Počkej, já teď hraju Darinku, ty jsi Karel starý, vole. Vašek taky bude 70, vole. A ty nevíš, vole, ty jsi Karel starý, vole, já jsem mladá. Dá, Pavle, sprav si ty silikony trošku. Tak, no. Tak znovu, jo. To jsou silikony, ne 70letá babka, vole. Je to tady. Už je to tady. Tam se Tady. Potom na ní vles, rozumíš? Tak, já jsem foťák nechal doma. Píchám rád a je to na mě doufám znát. A píchám rád a je to na mě doufám znát. Zpěvám rád. Zpěvám, vole. Tenhle polský jenom oči nemá píšťa žádný koščí, vole. Tak jsem vystupoval. Sopoty, ale já ty vole, to tak přešlo světými, vole, ne, že, vole, tam Ale pěkně, to tam měl z tebe radost. já asi neměl, To bude tak. Jsme se dostali štěstí. A zvonky šťastně. A jenom nevím píchám rád a je to na mě ozajistné. Zvonky šťastně. A je to na mě co. Teď jsem férovat. A říkám rád a je to na mě ozajistné. Drží ho do pupku. Nebral to, vole. Můj mrzák. Viděl jsi to, ty vole. Já taky Máš v tom fér. sále Bradavicou. se skalí hrozný věci. Já už To mi zpěvět, no.